Docela funny ty bugy, co se mi stávaly 2015, když jsem to hrál na notebooku za 15K na 20 FPS. Jojo, bludný Holanďan byl best. Mimochodem, napište mi do komentářů, jakou hru byste brali, abych hrál až do hraju Assassina, protože se vůbec nemůžu rozhodnout, jestli další díl Gothic série, Zaklínač, Trojička, Draken Sunk Online, Dark Orbit, Minecraft, Shakes and Fidget, Diablo, Trojičku, Lost Ark, vůbec se nemůžu rozhodnout, co bych dal. Tenhle bug je taky vtipný, když ho paru následuje ta bugnutá slečna tady. Mezitím, co on po mně útočí. Dobrý den, kapitáne, máte za sebou zásilku pro můj questík a buď mi ji dáte po dobrém nebo po zlém, záleží na vás. Jakou cestu si vyberete? Podle těch vojáků, co běží za mnou, jste si vybrali po zlém. Dobře, hoši, není žádný problém, absolutně mi to nevadí. Co ho zabilo? On ho sejmul. O, dobře jsem skočil za něj, pěkně, pěkně, ani jsem ho nemusel odzbrojovat. Já vám dám, ne, lidský štít, já jsem z něj chtěl udělat lidský štít na tu střelu a já jsem ho zabil moc rychle, nevadí, stane se. To je ho, ta riziko povolání. Proč se mi to teďkon škubnulo? Bruha? Pál. A teď tu zásilku po zlém si vezmu. Ano, ano, beru si zásilku, vy dva vzadu nekoukejte, dík. Pojď sem, ty královská mrško, já tě dostanu. Ne, neutečeš. No tak, pojď sem, už má jenom půlku životu. Skoro, to jí to bere dost. Takže ještě dvě minometné palby a měla by být dole. Ty karáso, ten vylepšený minomet bere takový pálky, to je megapok. S tím by se dalo zabíjet 5 lodí naraz. Ona má málo životu, hele, tu už zničím tímhle, ne? A pál. Aha, ona má skryptit životy, ona nejde potopit, abych jí musel honit, lol. Nesnáším tě, kveste. Jop, ona je fakt skryptit, typ. Už jí můžu fajtit, nebo je pořád skryptita? Už jí to sundá? Jo, už jí to sundalo, už ti skončil scripted time. Nesmrtelnost ti Ubisoft už čornul, hečeč. Toto trvalo, se mi tady honil asi ještě 2 minuty. Tak jo, teď si to musím vychutnat. Ale ne, ona je z špatný strany, jak mám teď tarifovat to dělo. Posuňte mi ji blíž. Posuňte sem tu loď, hoši, zatněte svaly, já mám na lodi posádku z Terminátoru, oni prostě se zaháknou a posunou mi tu nepřátelskou loď blíž. Dám kapitána, ne, škoda. Mně přijde vtipný, když tarifím kapitána tou koulí do ksichtu, když mu ji vpálím, jak se říká, mezi oči a ono ho to odpálkuje někam. Dělej do něj, Kenway. Tohle to tak nenávidím, když se mi na lodi stává, už jsem o tom mluvil, ale když já zaútočím na kapitána a Kenway mi pak lokne klasického enemáka a jde po něm a ten kapitán mezi tím, jak to říct, mezi tím se probere z toho stunu, co dostal, jak ho vždycky Edward nakopne a mlaj, zhotovo, ne? Řekl bych, že jsme vyhráli. Ty námořní bitky tady jsou docela fajnový. OK, šéfe. Nemáš si stěžovat. S dovolením, kulišáku, mám tady úkol eliminovat kapitána. To mám udělat přes ten parvaz. No dobře, no tak to risknu. Já nevím, jestli se mi jako chce. A stejně to nevyšlo, no. Dobrý, mám to, řekl bych, že si mě nikdo nevšiml. A absolutně nenápadné. Přepadení! Ten brazilský přízvuk, nebo co to je, nebo spíš portugalský. Vá, nema saký. Jdem je sundat? No poplavte, poplavte hezky k sobě. Jo, já zničím minometem 2 lodě. Jak do sebe narážej. Ona do nich útočí, ještě ta naše pevnost. Počkat, je to naše pevnost nebo nepřátelská, možná na ně útočí, protože je anglická a tohle jsou ty portugalské lodě. Ty karaso, tak tohle je hrozně OP. Ani nevím, co to je. Válečná loď? Nějaká královská? Vlajková loď, jo, jasně, už to vidím. Já než si všimnu něčeho, když se tady dívám
na ty objektivy, co mám sundat, klasika multitasking, buď můžu střílet po lodích, anebo číst, jak se jmenuje moje loď, obojí na jednu dělat nemůžu, no pojďte, pojďte hezky k sobě, já vás seřežu obě, dá jim to obou, jo, wow, do půlky, tohle je hrozně stank lodička, nemůžu si ji nechat za kavku, čemu by to vadilo, kdybych s touhle lodí mohl normálně hrát mimo misi, mohli to udělat, takový to, že New Game Plus, když dohrajete hru, tak si tuhle loď můžete nechat a hrát s ní. By ničemu nevadilo, ne? Taková Kafka 2.0. Co vy dvě? Sundá je to na hit? To by mě zajímalo. Wow. Jo, já jsem jí sundal a ještě tam tak půl milionu let létají ty další minometné salvy. Jop, meteority vyhubili dinosaury, vyhubí i lodě. Aha, počkat. Neříkejte mi, že já je můžu sundat ze zadu. Já to chci místo kavky, to je tak OP, to se mi líbí. Nejlepší loď 10 z 10, dostřelím na ní. A pál, já to miluju. Počkat, co to tady pluje za hovado? Otoč se, já potřebuju vidět tvůj náklad, co jsi zač? Ta je hodně velká, ale... to dřevo a látka, já i to jsem zrovna nechtěl, ale budíš. Ale jste baro, ty jsi nějaký staknutý, tohle mě mega baví hrát, to je jak se nemá. Proč bych to hrál, jak se má, když to můžu hrát, jak se to nemá. Tak hele, posádko, musím se vás nejdřív zbavit, jo? Já s touhle lodí nemůžu fajtit 1v1, nebo možná můžu, ale bylo by to dost náročný, hlavně když se do mě pak pustí další velký lodě. Já mám takový pocit, že to funguje jako když zaútočíte na škuner, tak do vás jdou další 4 škunery v okolí. A nevím, no, jestli se chci jako pustit do konfliktu s dalšíma 4 takovejhlema velikýma loděma, takže radši to takhle bagnu. A i to je docela dost funny a zábavný, když to jako umíte a víte, jak se na tu loď dostat jako já teďkon. Tak dáme kouřovku, protože s tímhletím sekerníkem já se tady mazat nebudu, na to jako zapomeňte ani nápad. Sekerník je nene. Aha, já jsem mu ani nemusel prolomit obranu a teď ty dva nahoře. Opovaž se mě schodit dolů. Opovaž se. Aha, dobrý, i hned dostal. Teď tě sejmu a pál. On si mě ani nevšiml. A teď zpátky na moji loď bych poparusil. Už důži, je to naše. A teď co s tou lodí mám dělat, parusím pěkně. Zničte zásoby střelného parachu. OK. Tak, to můžu obojí najednou, ne? Jo? Díky, easy peasy, free loot. Tak tohle je hodně brutální, to je jak starom oběšenců ze Zaklínače. Jo, trošičku mi tady chybí nějaký DLCčko, kde bych mohl lovit nějaké příšary a potvory v Assassinech. Jelikož Zaklínač 2 už jsem dohrál několikrát, hlavně na tu nejtěžší obtížnost. Fakt pecička ta gameska. A Zaklínač 3 už je taky 7 let, tyjo starý. Boom. Já nejsem Edward Kenway, já jsem vězeň Kenway. Dobrý den, stará... stará, že? Můžu se zeptat, co děláte? Taková klasika, tohle mě vždycky zabíjí, z toho fakt nemůžu. A hopla, mám ho. Počkat, co? To jak se mu povedlo, to se mu vůbec nemělo povést, toho to mělo ukončit zarovna. Dík, že mi pomáháš, asasínský příteli, nechápu, jak to, že si mě stihnul všimnout, normálně jsem ho i hned měl ukončit. Mary, it's me, Edward. Jar, like a pirate. Jo, dej si rumíka, Edwarde. Počkej, ale neválej se, vstávej, to je teda desynchronizačka. Dělej plas se za ním, ty opileče, toho ještě dostihnem, toho doženem, jak nic, hned ho máme. Nech mě na pokoji, teď se plazím za Robertem, teda Robertsem. Teda prostě cokoliv, co začíná na OK. Už nevím, jak se jmenoval. Jo, Černovou se je tady taky hustý, on je naživu. Za Černovou se, ale ty už radši nepij, Edwarde. A Robertsi? Naval mi jablko hraje, nebo spíš lepku hraje, tady se na jablíčko nehraje. Edward nechce jablíčko, to má ten Connor Kenway. My chceme lepku hraje, OK, nebo spíš úlomek lepky. Nevím, jak to pojmenovat. Bude mě žárat ten žárlok, nebo mu jsem ukradený? On žáre ty okolo jenom. Pane žárlok? Ne.
Ne, pane Žaralok, máš tady dost kořistí. Job, přesně tak, mě si nevšímejte jakoby nic. Jak mě praštil tou ploutví. Co se děje? Jo, teď jsem úplně vytuhlej, OK. Dobrou. To je probuzení, panečku. Plavem dělej, pojď plav, Edvarde, teďko nesi na kavce. Ty jsi náměsíčnej, tobě se zdá, že jsi na kavce a pláveš, že jo? Oh, já můžu dabovat, počkat. Dabuju na tebe, polipří kapitáne, dab, a můžu i na druhou stranu. Dab. Jo. OK, velmi vtipné, ale stačilo by, ne? Máme tady nějakou parácičku, jak po mně chtěl skočit a já mu to vyblokoval. Proč se mi vždycky tak jakože divně škubne ten zvuk té hry? Co to má jako být? Jo, to je možná tím, jak... jak jsem ho hodil dolů, ještě někdo? Pojďte sem někdo na ten kamínek, já vás chci hodit dolů. A tak nic, tak už přijel Adévalé, už je tady PPL-ko, OK, tak jdu. Hele, můžu si vzít tenhle fragment cestou? Tak asi ne, kašlu na něj. Už jdu, Adévalé, díky, že jsi mi tady dotáhnul kavku. Tyjo, ta muzika, proč nehraje častěji, tahle je nejlepší. A jo, vlastně já už nemám Adévalého, já mám tuhle tu holku. Adévalé už je asasín a čeká na nás v DLCčku Freedom Cry. Tak jo, pojď sem, ty Roberci jeden bláznivá. Aha, úžasný, super, no. Tak nic, tak jinačí cesta. Pojď sem, Roberci, ty skrypty hovaďáku. Toho nezabije, co? Ne. Pořád je nesmrtelný. Ubisofte, můžu už laskavě potopit tu loď? Už jí tady naháním tak 5 minut a čekám, až jí budu moci sundat, halo? No, konečně. Ty karaso, to je bitka, tady další lodě do toho jdou a ještě tady po mně někdo jede tím minometem. Uhni lodi, nemám čas. Říkám, uhni. Potopil jsem jí, nebo ne? Asi ne, pluje někam dál. Ale já nemám čas na vás, hele, já jdu na Robertsem. Robertsí. Ocem, tý chuligány jeden. Bartoloměji, já tě sejmu. Počkat, já si potřebuju vylézt na nějakou dobrou pozici. A vyhoďte kavku výš, jo? Kam pak jdeš? Boom. Tomu bere půlku životů, hustý. A počkat, já ho nevidím. Dejte výš tu kavku. Piv paf, já jsem lepší pistolník, jak mě chtěl taky střelit. Kulišák jeden. Krátký a šťastný život? Jo, to zní dobře. Jak se to dělá? Dneska všichni mají krátký život plný depresí. Paru, zaradíš nám tvoje tajemství? Škoda, že neříká tak chytrý věci, jako ten Karal na začátku AC1. Na to, že je to paru rok, tak bych čekal něco chytrého. Longinu, si řekni něco chytarého. Ne, nesekej po mě tou sekirou, ani se s ní nenatahuj, já jsem skoro mrtvej, ale uděláme další pistolnický zápas, co ty na to? Jo, asi je paro, vytahuje taky pistol, ale moment, aby mě nesejmul, jinak se mnou bude amen. Co děláš? On si zandal tu pistol, ty si ji zase vytahuje, ty nevíš, co chceš, ty jsi nerozhodný, co? Tak pojď a... piv a... paf a piv. Ty buarone, a mám tě, jsem lepší pistolník, nejlepší na divokém západě. On nemůže mluvit, počkat, jakože má třeba vyřízlý jazyk nebo tak něco. Nechtěl bych unlucky, kámo. Ale máš pěknou zbroj, to bych si vzal. Reguje Stinka, ty pače. Jop, ten si zaslouží dojít klidu. Dobrý to voják. A špatný pistolník. Počkat. To je hejtman Kenway. Assassin Creed 3 uvádí. Nechám se zabít Connorem, lmao. XD. To je to divadlo. A vypadá úplně stejně, jako když už je dospělej. Hustý.